zkuste ujít. Budeme ještě hrát na vaše přání a k tomu hezky česky. Rádio Blaník, počasí. Zítra nás čeká proměnlivá, převážně velká oblačnost s přeháňkami a také ojediněle s bouřkami a nejvyšší teploty 15 až 19 stupňů. Akce na truhlíkov.cz. Tento týden najdete v akční nabídce například rododendrony, azalky, vybrané plastové truhlíky, postřiky Bofix proti plevelům v trávníku nebo zahradní hadici Gardena. A to vše se slevou až 30%. Truhlíkov.cz. Truhlíkov.cz. Největší zahradnictví na internetu. Miri, jak mu mám zblbnout hlavu? Jak mám co nejrychleji zhubnout? Pro položení otázky stiskněte hvězdičku. Tak Miri, poraď, jak se mám oblíknout na první rande? Hodíme se k sobě podle horoskopu. Ježiš, moje vlasy. Nahod mi tip na účes a řekni, co mám uvařit k večeři. Příliš složitých otázek. Jdi na femina.cz, kde najdeš odpovědi. Aha, takže femina.cz. Femina.cz. Magazín, který ženám rozumí. Kam na výlet? Nejzajímavější cyklopecky v Pardubickém kraji a vyhrajte horské kolo, foťák, mobil nebo pobyt na Dolní Moravě. V informačních centrech v celém kraji si vyzvedněte bandrovní knížku anebo si ji stáhněte na internetu. Najdete v ní 17 nejzajímavějších cyklotras. Zkuste je na kole nebo pěšky, celé nebo jen jejich část. Stačí ulovit 3 razítka. www.pardubickýkraj.cz/cyklopecky. Každý chlap to musí zvládnout. Zasadit strom, splodit syna.